Ahoj, vítejte zpátky u Filmtour podcastu. A zpátky, myslím, znova po dvoutýdenní pauze, pokud se nepletu. Vítám zpátky Ondru. Ahoj. Ahoj, ahoj. Ondru, čím to je, že to nestíháme, ty podcasty? Prostě? To je tím, že koukáme na něco furt asi. Ale výhoda je, že se o tom dneska budeme moc povídat. Budeme si o tom moc povídat. Ondra říkal, že zároveň chce udělat takový disclosure na úvod, že my jsme samozřejmě podcast o filmech a seriálech a streamovacích službách. A ne o antický historii. Tak tudíž, jestli se se mnou zmíněný komentátor a znalec Wikipedie chce utkat nějaký historický debatě, nemám problém. Ondra to neříká náhodou, protože dneska si probereme i nový seriál Romulus, který si můžete podívat na HBO, ale to až za chvilku. Ondra, začneme asi novinkama, protože na streamovacím segmentu se vyrojily poměrně co zajímavé věci. Tak úplně asi nejnovější je spekulace, že pomyslný prozatímní finále Monsterverse Godzilla vs. Kong by se mělo přesunout na streamovací platformy, což prozatím potvrzeno nebylo. Údajně Netflix nabídnul hrozný prachy za to, že jo. Dokonce prý přes 200 milionů dolarů. Což je ještě vyšší, než byl budget filmu. No, rozhodně by to jako Warnerům zapláclo tu rozpočtovou díru, protože já mám pocit, že oni jsou ohledně tohle filmu hodně nervózní po té dvojce Godzilla, která vydělala hrozně málo na svůj rozpočet, asi jak nějakých 180 mega. No, a i Kong vlastně klesal, takže tohle už je jako vlastně třetí film v řadě, u který už by mohlo dojít do toho problému, že už by to opravdu na sobě nevydělalo dost peněz. A oni samozřejmě by rádi ten film nějakým způsobem dokázali aspoň trošku vytěžit. Mluví se o tom, že Warneri blokli nějakou dohodu, kterou Netflix chtěl mít z Legendary, což je vlastně to studio, který ten film produkuje a který má, pokud se nepletu, práva na celou tuto franšízu, těch kaiju. Plus Konga. Plus Konga. Ale Warnerům se to moc nelíbí, že ty samozřejmě by chtěli použít HBO Max, což je jejich streamovací služba, aktuálně fungující pouze v Americe. Což by ale pro nás bylo blbý, protože kdyby šel Kong a Godzilla pouze na HBO Max, tak pravděpodobně by k nám šli jenom do kin, nikoli na streamovací služby. Stejný příklad jako v případě Wonder Woman 84, kterou teda už oficiálně čeká dvojí premiéra o Vánocích v Americe, 25. prosince, jak na HBO Max, tak v kinech. Což teda po těch asi čtyřech odkladech, že jo? Nejdřív došlo z minulého října na prosinec, pak z prosince na červen, z června tak dokonce pěti, z června na srpen a z srpna na říjen. Já se přiznám, že už jsem úplně ztratil. Jako já vím, že tenkrát loni nechtěli ztrácet proti Star Wars, jak se to ukázalo jako chyba, tak to šoupli tenkrát z toho listopadu 19, což bylo měsíc a půl před premiérou Star Wars 9. A báli se toho tolik, že to šoupli na červen, kdy zase hrozila ta kolize s Black Widow, podobně laděným filmem, teda jako podobně laděným, myslím, že to má ženu hlavní roli, je to super hrdinský. Ale tak nakonec po x odkladech a upřednostnění Tenetu to dostaneme na HBO Max. Otázka je, jestli to půjde sem taky na nějakou tu streamovací službu, což pravděpodobně teda můžeme říct, že nepůjde. Nebude, protože Warneri už vlastně rozhodli o tom, že teda přesun Wonder Woman se chystá na 14. ledna v České republice pouze do kin, což je mimochodem dost vtipný předpoklad, protože pokud někdo sleduje současnou pandemickou situaci v České republice, tak pokud se vláda rozhodne, že tady před Vánocema všechno otevře, tak to po Vánocích zase můžeme rovnou zavřít. 14. ledna je teda podle mě velmi brzo na to, aby vůbec nebyly nějaký extrémní limity zase ty check-in. Samozřejmě kina už jsou teďka otevřená, nebo mohou být, akorát nesmí mít diváky. Tak a nehledě na to, že jako do té doby si to každý druhý tady místní člověk může stáhnout z torrentu a koukat na to. To je už replace HBO Max. To je asi takový jako největší trouble, který spousta lidí na Twitteru celkově na sociálních sítích řešila s tím tím oznámením, že Wonder Woman půjde na HBO Max, protože to samozřejmě hrozně nahraje Pirátům. Na druhou stranu, já jsem přesvědčený prostě o tom, že ty Piráti by si ten film nezaplatili tak jako tak. A že to taková ta sorta lidí, který jako člověk asi jen tak nepřesvědčí, že to úplně jedno. Mně se každopádně líbí, že když Warner Bros. Přišli s tím slatem, který potom uveřejnil Variety jako první deník, takže nás zapasovali přesně tam, kam patříme se současnou vládou, což znamená, že jsme mezi Azerbajdžánem, Ruskem a Kazachstánem. Což je prostě krásné. Tak jsme možná taky braní jako postsovětská republika Američanama, tak proč ne? Smůla, že Slováci mají premiéru pořád v prosinci. No, tak ta italská mafie na Slovensku se asi postarala i od tohle. Ano, takže děkujeme, jsme zase nejlepší, jako vždycky. No,
Nicméně ohledně té Wonder Woman je ta strategie Warneru ještě docela zvláštní, o to víc, že vlastně řada insiderů přišla s teorií, respektive s informacema, který dostali jako ze svých zdrojů, že Warneri poměrně dost jako intenzivně musí uplácet kinaře speciálníma dohodama, což znamená, že pokud ten film půjde ve stejnou dobu do kin jako na HBO Max v Americe, tak prý Warneri se budou muset dělit vlastně o tržby, které jim budou plynout z tohohle releaseu Wonder Woman na HBO Max, což je teda, co prý jsem teda pozoroval, jak to budou počítat, jestli to bude z nějakého jako nárůstu předplatního, ale každopádně ten měsíc má být společně v kinech a na HBO pouze první měsíc. Následně má být měsíc exkluzivně v kinech a následně má rovnou jít na placený streamovací služby jako iTunes a Google Play. No a co jsem pochopil, tak na tom Maxu to bude podobně jako byla Mulan, že jo? Taky ještě za příplatné. Ne, úplně bez. Právě. Bude bez, jo? Je to právě úplně tak. Jako strategie, že to teda bude volně dostupný, nebude to za žádným dalším paywallem. Jo, ale jenom ten měsíc první to bude volně dostupný, že jo? Potom jo. To zmizí. Přesně podobně tak. Jako to dělají ty další DC filmy na HBO Max. Přesně tak. Oni to potom a potom měsíci v kinech, vlastně, kdy to film kinaři budou mít exkluzivně, tak následně oni to dají na ty služby, kde si to můžeš přímo zaplatit. No, takže oni se tomu paywallu vlastně vyhnuli a aktivují až o 2 měsíce později. Opravdu zajímavý teda. No. Jako je v tom teda neuvěřitelný zmatek a bordel z mýho pohledu, ale je to možná lepší strategie než prostě Disney, který se na věk pokoušel vyrežovat, takže ta Mulan vlastně byla za příplatek. Je asi přesvědčila i o tom, že to asi úplně není nejlepší styl pro to vlastně tu novou Pixarovku duše, která bude mít teďka v prosinci uvedení na Disney+, tak ta tam půjde bez toho paywallu. No a další věci jsou potom, že jo, Black Widow, která se furt neví, jak půjde, kterou už odložili pro změnu z dubna na listopad a ještě dál. Teď tam mají pokud se na duben zase znovu. Zase na duben, no. No tam je ještě o to zvláštnější, že vlastně my jsme o tom ani moc jako nechtěli psát na Filmtoru, prostě, protože se teda ten týden jako objevil takový trailer, prostě líknutý na YouTube, ve kterém je jako anoncovaný, že jednak uvedení na Black Widow na Disney+, v rámci toho Premier Accessu, který měla i Mulan, to znamená za příplatek. Zároveň tam bylo anoncovaný, že Disney jako zavede vlastní novou kategorii 18+, pro filmy vlastně Foxu, které jsou, řekněme, erkový, nebo jsou prostě pro odrostlejší diváky. Takže dejme tomu Predator, Vetřelec, že jo? Logan. Taky Logan. Nechali jsme to schválně trošičku vyhnít, trošku jsme jako pátovali dál a nakonec to opravdu vypadá, že to je fake, že to je jenom velmi dobře udělaný fake, což teda jako respekt tvůrcům, protože opravdu to zarazilo nejenom nás, ale to jsem se všímal i taky jako řadu dalších jako zahraničních médií, že nad tím jako hodně zvažovali, ale nikdo se k tomu nějak oficiálně nevyjádřil a pak tohle to celé tak nějak utichlo, takže předpokládáme, že se teda nic neděje zatím. A pokud se nepletu, tak Disney Plus by mělo mít další prezentaci pro investory 10. prosince, kde by se právě mělo rozhodnout o tom, kdy přesně bude se Disney Plus rozšiřovat do České republiky, respektive do východní Evropy, kam teda spadáme i my, jako v jejich očích. A zároveň, jestli teda nebude oznámený něco takového, nějaká další expanze Disney Plus, protože evidentně jako Disney nemá chuť sem posílat Hulu. Přitom to je možná škoda, že jo? No, otázka, no, jestli prostě třeba jestli to Disney Plus budou chtít takhle obohatit, nebo se taky mluvilo o tom, že vlastně v Indii je hrozně populární jejich tato jako dospělácký content s tím asi služby Hotstar a Disney už oznámil, že plánuje pro Evropu s tím asi službu Star, která by mohla právě obsahovat jeho katalog. Asi nebude tak hot, tedy. Tohle je to, no, protože nejsi v Indii, tak není. Takže to je takový jako, taky trošku jako distribuční zmatek všeho, ale každopádně, co už se teďka jako mluví hodně mezi insiderama, tak je ohledně nových Pixarovek, ohledně nových vlastně těch hraných adaptací disneyovských filmů, to znamená Cruelly, Petra Pana a Wendy a Pinocchia od Roberta Zemeckise. A tam to vypadá, že tyhle ty filmy možná půjdou přímo na Disney+. No ale tak to jsou z toho ranku tady těhle těch jako hraných remakeů, dřívějších animovaných hitů, ty asi nejméně očekávaný, že jo? No spadá to do té kategorie taky o toho Lady a Trumpa. No. Tak, no, takový ty druhořadější. No.
Což teda jako... I tabule, konec konců by se tak dalo brát. Je smutný teda považovat film, ve kterém je Emma Stone za druhořadé. No, nebo film, který natočil Robert Zemeckis, ale bohužel je to asi tak. No. Já myslím, že Robert Zemeckis už si začíná zvykat, protože mu teďka ty Čarodějky taky poslali Warneri jenom na HBO Max. A taky. Tam byly nějaký problémy, že zase rasový a sexistický. No, my jsme tady... My, když jsme dělali podcast s Tomášem, tak Tomáš vlastně anoncoval, protože předpokládal, že to uvedení jako The Witches, nebo Čaroděk, bude vlastně i v České republice, protože předpokládá, že si převezmou teda ten velký titul, ale nikoli. Varneři stále otálejí, jestli to k nám vůbec pošlou do kin, nebo nějakým jiným distribučním kanálem, ale mně přijde, že ten film je vlastně takovej, že je to vlastně už úplně jedno. Že to vlastně tak jako zařízli podivným způsobem. Nevím, zvláštní strategie je občas u těch streamovacích služeb, stejně jako třeba v případě trolů, který teprve teďka dorazili k nám vlastně na streamovací služby, že tomu už byli v té první jarní vlně v Americe, kdy trhali rekordy. Kdy trhali rekordy a Universal se tenkrát za to slíznul. Dost kritiky od kinařů, že jim ten film jako nepošle do kina. Že? No, tam začaly ty problémy. A s neviditelným ještě, že jo. Neviditelný. Universal začal takovou tu fázi vlastně, že těm kinům začal trošku kadit na hlavu. A Warneri teďka teda předvádí taky docela zajímavý veletoče. Já osobně jsem hodně zvědavý, jaký budou mít teďka úspěch Tenet na tom domácím releaseu, který teďka bude v prosinci. Jo, jo. Jestli se chytne podobně, jako jsem se dokonce dočet, že New Mutants jsou na streamovacích službách, teda minimálně na těch, který se teďka musí člověk zaplatit přímo za ten film, vlastně velmi populární. No, což kdo by to byl čekal, že jo. Tak, ale pořád je ten film lepší jak Tenet a myslete si, co chcete. Já mám takovou teorii, že lidi chtěli víc Anya Taylor-Joy. Čím už si hezky čím tak nějak si, začal. Čím jsem si vytvořil oslý, přenádherně vytvarovaný oslý mustek na Dámský gambit, který ty si stále neviděl. No, neviděl. A já bych chtěl si mu přesvědčit, proč bys to měl vidět. No, tak zkus to, no. Tak Anya Taylor-Joy je jako jeden důvod. Mm. Chlapeček z Lásky nebeský druhý, Thomas Brody Sangster. Ale ten jako opravdu vynikající hraje tady taky šachistu a dobrýho kamaráda, hlavní hrdinky Elizabeth Harmon, což je mimochodem fiktivní hrdinka. Ten film nemá nic jako společného, teda seriál, miniserie. Nemá nic společného vlastně s realitou, je to... Ono se to jako bere určitý prvky, jako třeba studenou válku, ale ty postavy jsou vymyšlený, je to vlastně adaptace bestselleru literárního, protože to dneska není bestseller. Mm. Ale tohle ta knížka už je znova bestseller, co jsem koukal. No tak asi logicky, že jo. Asi logicky, tam tom, se ta popularita stalo teďka otočila. Největší originální miniserie Netflix. Pokud se nabil tu 62 milionů diváků, což znamená těch lidí, kteří to minimálně 2 minuty sledovali, podle nových požadavků Netflixu. No, to je zase ta logika už použitá u Zaklínače. No. Ale jako můžeme brát jako v potaz to, že přece už máme nějaké srovnání v rámci další doby a jako ne každý pořad má takovouhle sledovanost. Takže to je asi jakoby regulérní. To teda považovat za nejúspěšnější minisérii Netflixu. A jak říkám, Anya Taylor-Joy, že je tam teda fantastická, už jenom jako kvůli tomu jejímu výkonu, jako fakt skvělý. Ale kromě Sangstra je tam výborný i Harry Melling, což je Dudley z Harryho Pottera, který se úplně vyhnul. Je hubenější. No, on vlastně hubne každý rok, vlastně říkal, už je teda mega hubený v tomhle tom seriálu a taky hraje prostě šachistu. A vlastně to celý jako takový tý skvadře jako vlastně outsiderů, kteří jsou trošku podivní. Ta Elizabeth vlastně nejvíc, protože celý svůj život vyrůstá v prostředí, kde vlastně do kterého úplně jako nepatří a nikdy ji jako nechtějí. Ona se jí vlastně nejdřív zbaví její matka, pak vyrůstá v siročenci, kde logicky jako je jako taky šikanována, protože prostě je to divná a stane se závislou jako na fetu. V dospělosti se stane závislou na alkoholu, vyrůstá v rodině, kde jí nemá rád její adoptivní otec a když se dostane mezi šachisty, tak pro změnu se dostane do sportu, který je plný chlapů. Což mi okrem bych jako jenom tak chtěl jako upozornit jako pár kolegů, jako recenzentů, který jako ten seriál jako nazvali, že to je jenom další průměrný drama na Netflixu. Tak bych chtěl říct, že asi málo sleduju průměrný dramata na Netflixu. No, to pod tím bývá většinou podepsaný jeden člověk. Ryan Murphy. To jsou průměrný dramata na Netflixu. Ale tohle to psal Scott Frank, což je scenárista například Letu Fénixe nebo Logana. Dělal i seriálový Godless. Prej je velmi dobrý western, ve kterém taky hraje. Moment, Godless to je ten, ne? To je Christian Bale? Tohle je seriál, ale... Jo, tohle, tak to je s Piercem Brosnanem, ne? Ale nejsem si mě teď nějak splývají filmy,
Jeden seriál westernový je ten Yellowstone, ten myslím, že jako jo, ve 20. století s Costnerem. To je s Costnerem. Pak je Godless a to je podle mě Godless, jestli náhodou není ten film s tím Bailem. A pak je ještě jedno a tam hrozně dobrostan hlavní, tak je western. Tady už tady každopádně hraje i vlastně Thomas Sangster. Tak já jsem, že to opravit komentáři. Ano, tady poprosím zmíněného Rejpala ze začátku, aby mě klidně opravil. Tady jsme se dostali na tenký let toho, že si úplně nejsme jako jistí, ale musím říct, že zrovna mě zrovna název Godless jako taky několikrát zmá. Ale tady je to vynikající, já se na to úplně jako nechystám, protože jsem známý tím, že úplně ty westerny jako nemusím, ale myslím, že teda Scott Frank tady odvedl vynikající práci a obdivu to, jak dokázal vyvážit, jak ty jako rodinný dramata, který se jako odehrávají a ten vlastně ty vnitřní jako rozpory té hrdinky, která je teda závislá jako na chlastu a prostě na fetu a zároveň teda jako ze sebe dokážeš dímat ty sportovní výkony, ale zároveň to, že dokáže velmi dobře dramaticky jako vyšponovat ty šachové zápasy, což jak všichni jako víme, je prostě nejnudnější sport na světě, protože tam prostě sedí dva lidi u stolu a hejbou figurkama. No, nevím, tak takový curling, to je horší. Že? Já mám curling, tam metáš koštětama. No, je to jako na velmi podobný úrovni. No. Ale tady je to teda sválnění velmi jako dobře, jim se povedlo nejenom ty reální šachy, ale i vlastně šachy, který ona si představuje, to je to hezky docela vizuálně stvárnit. Řekl bych, že je to dobrý nejenom pro takový ty jako běžní diváky Netflixu, ale právě, že to zaujíme i toho jako náročnějšího, který prostě chce dobře vystavený příběh, který fakt na konci emocionálně rezonuje. Ano, jako není to, neprobíjí to žádný nový jako díry do vesmíru filmového univerza. A ne, tak naopak, to jako je někdy lepší se podívat na tohle, abych akorát k tomu ještě nadhodil to, že teda s tou Anjou Taylor-Joy jsem toho viděl asi většinu zatím. Já taky, většina toho je průměrná. A taková čarodějnice je výborná. To je vynikající. A no a tady ty noví mutanti, jako konec konců, já už jsem to před chvíli řekl, jsou lepší jak Tenet. A to vyšlo ve stejnou dobu a propadlo. A co není lepší než Tenet? No, to je fakt. Ale napadlo mě, že ten Eggers, co točil čarodějnici, tak snad pro Netflix chystá teď toho Severana, že? Pokud se s Nicole Kidman a právě znova s Anjou. Já asi můžu navázat na ten dámský gambit další Netflix, no, u nás distribuovanou Netflixem, jinak CBS Original a to je Star Trek Discovery. Já totiž jsem se rozhodl nakoukat během lockdownu další sci-fi série, co jsem dřív neviděl, takže takhle jsem konečně po x letech dojel ty původní filmy Star Treku. Ty, co jsem neviděl. A zjistil si, že nejlepší je ten s velrybama. No a ten osmý s kapitánem Picardem. No takže jsem viděl všechny filmy Star Treku. Dokonce na HBO a na Netflixu jsou dostupné i ty Abramsovy první dva z těch tří. Ty jsem se taky podíval. Pak jsem zjistil, že Enterprise jsem viděl do třetí série, tak jsem dokoukal ty další dvě. Deep Space Nine taky, Voyager taky. A pak jsem teda dospěl k tomu, že bych se mohl konečně podívat i na to Discovery, co mi doporučovalo hrozně moc lidí. Běží aktuálně třetí série, je to příšerný zklamání oproti těm předchozím, ale je tam, protože jako v celém tom timelineu Star Treku se odehrává jako poslední ta třetí série Discovery, protože se tam cestovalo do budoucnosti, nechci jako úplně prozrazovat. A jako ve své podstatě to začíná trošku vykrádat ten koncept toho Voyageru nebo toho hlubokého vesmíru 9. A neopírá se to o žádnou z těch velkých postav jako předchozí seriály. Je tady absence jako úplně všech. Spock už je dávno mrtvý, že jo? A tohle to, tamhle to. Ale teď asi jako nějakou tou snahou to trochu víc zase přiblížit té kvalitě té druhé série Discovery, kde Spock a Pike jako vystupovali jako takový ty, jak se tomu říká, recurring characters, že jo? Nějaký ty jako byl třeba, já nevím, Zelenka v Hvězdní bráně Atlantidě, nebyl v těch hlavních titulcích, ale byl tam jako důležitý. No a tak teďkon se to začalo trošku věnovat aspoň tomu, co se Spockovi stalo. A začíná to taky trošku odkazovat na to, že se chystá 6 dalších spin-offů. Takže teď mě to už po nějakým pátým díle třetí řady začalo i trochu bavit. A je to všechno teda dostupné, co jsem tady zmínil na Netflixu. Bohužel až na to Discovery a ty dva Abramsovy filmy nic nemá český titulky. Takže jako je to fakt pro fanšmekry a pro asi možná trochu masochisty. Musím teda říct, že koukat na původní posádku, jako ten seriál, bylo zajímavý. Mě to připomnělo takovej ten, jak je ta epizoda, kde bojuje s dinosaurem Gornem. Tak to je jako sparodovaný už xkrát. Ale
za mě jako jsem fakt rád, že jsem to viděl a můžu teda doporučit novou generaci všem, asi kdo ji ještě neviděli, můžu doporučit i to Discovery minimálně první dvě řady, jako rozhodně nesklamou. A z Amazon Prime doufejme, že brzo přeloženýho kapitána Picarda ve vlastním seriálu. Já jenom doplním, že Riker je nejlepší. Jo, ten tam je taky, v tom Picardové. Já vím, jak jste. Hrozně tlusté. A poradkyně Troy je hrozně hnusná, jak je stará zase. No každopádně doporučuješ teda Picarda nejvíce, jako by z těch jako novějších? Z těch novějších Picarda, protože zatím má první sérii jenom dobrou právě s Rikerem. A v tom Discovery, já nevím, jako někomu to vyhovovat asi může. Ty první dvě série byly fakt jako podsta tomu starému Star Treku mi přišlo. Bylo tam hodně jako postav, co si znal z dřívejška, včetně Christophera Pikea, kterýho tam hrál Ensign Mount, jestli se teď nepletu. A což je jeden z těch asi x herců, který vypadají líp šedivý, než jako s původní barvou vlasu a hrál ho výborně. A hrál tam Peck mladší, jako myslím, že vnuk Gregoryho Pecka hrál Spocka a ten byl taky jako výborný. Oni to jako docela dost jako evoluují ten seriál, že vlastně ta sledovanost taky není úplně jako nějaké jako extra. No právě mi to přijde právě, že ta třetí série jde hrozně moc jako nadřeně. Představili tam nějaký dvě nebinární postavy. Hodně se to teď jako vrací i k tomu, že budeme zkoumat ten jako zrcadlový vesmír a sekci 31 a tohleto, což jsou všechny plánované spin-offy. A jediný spin-off, který mě z toho všeho láká, je ten jako Pikeův seriál, co by měl být se Spockem. No, já se jsem taky znamenával, tak vlastně lidi jsou z toho tak nějak celkově podobně jako rozpačitý jako ty. Nevíš náhodou, jestli někde dostupný Voyager? Ten se mi taky ještě docela rád. No ten seriál je na Netflixu. Je tam? No, tam jsou všechny seriály. Jo? Zatím... Ale jenom na té anglické verzi. Ale jenom na anglické verzi. A ještě bych asi doplnil, že teda dokonce je tam i můj oblíbený dokument, jak se točila nová generace, kde Jonathan Frakes jako provází těm ateliérama. A já jsem to tenkrát viděl ještě s tím Jagelkovým dubbingem na ČT1. Nebo ČT2, ty nevím. Na čem to běželo. A tam říkal něco. Tady se prodávají reklamní plakáty. No, tady jsem já a tady je ta stará pleška. A v té době byl snad Stewart asi 40 let. No, každopádně myslím, že se můžeme posunout k lepší sérii, která má Star v názvu. Abych to hned jako ukázalo spoustu lidí. Ano. A máme za sebou polovinu, více než polovinu Mandaloriana, druhé řady, která bude mít teda 8 epizod, my jsme měli možnost vidět 5. 5 jsme viděli. A není to tím, že jsme dobytci a stahujeme to, ale znovu připomíná, že máme účet na Disney+. Díky Tomášovi, že bych ho takhle jako... Děkujeme našemu vůdci. Velkému vůdci from Toro Reichu, že nám to zařídil. Takže máme určitá privilegia, viděli jsme prvních 5 epizod, no a konečně jsme se dočkali nějakých velkých review, kdo co konečně stvárňuje. A jak se ten příběh teda vyvídal s dítětem, které už je pojmenované, ale já myslím, že budeme to spoilerovat. Ale můžeme, to vydáme pár dní po. Tak já vyanonsuju, že teď se teda odehrávají spoileroidní části na, dejme tomu, třeba dalších 5 minut. Možná ještě trochu díl, uvidíme. A jsem to spolknul do 5. Dobře. Takže vyhlašuji na 5 minut spoilerovou sekci o Mandalorianovi, že pokud jste to neviděli, tak to přeskočte, ať si to nekazíte. No a teď kde začít? Je to dobrý jméno. Je to dobrý jméno. A jaký je teda? To Grogu. Já myslím, že dobrý, já myslím, že hezký. Mm. No a každopádně začali jsme velmi pozvolna, znovu jako v první řadě. Jsou to vlastně hodně... Mě teda překvapilo, že z Mandaloriana se stal zaklínač. No, jedna věc je zaklínač, druhá věc je, že dneska jsem četl, co o tom píšou Lopaty tam na té homodatabázi a nutno říct, že s jedním komentářem jsem musel souhlasit, že to připomíná Hvězdnou bránu SG-1, že O'Neill a zbytek týmu přijdou branou na nějakou planetu, kde vládne Goalt XY, oni ho porazí a zase odejdou. Přesně to mi to taky připomíná. Jediná výhoda je tady v tom, že tady vidíš ty známé postavy z těch předchozích seriálů. No. Čímž je to jako oživený. Já teda musím říct, že já jsem byl velmi rozpočetý po tom prvním dílu, který se spoustě lidem líbil, což je ta epizoda, ve kterým se vracíme zpátky na Tatooine. Ale to musím říct, že se mi líbil taky, protože se tam ukázala postava z knížek zase. Na mě byla jenom moc dlouhá. Jo? Já jsem neměl žádný problém jako s revealem Boba Fetta, to jsme jako čekali. Koba Vanta. Což je prostě vynikající. No. A krajický drak skvělý, konečně jsme viděli, koho obyvám tak krásně napodobuje v epizodě 4. Jiný druh krajického draka, než je třeba v Kotoru jsme viděli. A viděli jsme tam krásnou změnu poměru stran.
No, to taky. Velmi, a taky jsme zase viděli se dorozumívat znakovou řečí s taskenskými nájezdníky. No, jako myslím, že jako bylo to velmi nápaditý. Já si teda myslím, osobně, že ta epizoda mohla být výrazně kratší, než byla. A vrátila se expertka na praní prádla Amy Sedaris. Jako Pelimoutou. Já se líbí, jak jako to, celá ta druhá řada je o tom, že kde se objeví Baby Yoda, tak vlastně všichni hrozně zihnou. No, každopádně pak se ten celý se to teďka odehrává teda v tom smyslu, že Mandalorian nebo Din Djarin cestuje vesmírem a snaží se teda vypátrat Jedi, kteří by se ujmuli Grogua, no. Což je dítě, nebo já hledám snad nejlepší Baby Yoda. Jakože dobrý pokus Dave, ale Baby Yoda. Takže se snaží prostě najít Baby Yodovu rodinu, Romano, opatrovníky, kteří by se který by dokázali vycvičit jako Jedi potenciálního. No a samozřejmě ten děj se začne jako tříštit, takže ta každá epizoda je vlastně velmi podobná té první řadě, kdy prostě přiletíme na planetu, dorazí zaklínecký úkol, Din Djarin se ho chopí, splní ho a dostane indici, kam se musí znovu vydat. A jako baví mě to, ale čekal jsem, že už ty epizody na sebe budou jako dějově mnohem líp jako provázaný, podobně jako třeba Clone Wars na sebe. Tak ona je otázka, nedávno jsem někde čet, že Giancarlo Esposito, což je vlastně ten největší padouch celý série prozatím, prozatím říkám. A proč říkám prozatím, k tomu se taky vrátím. Moff Gideon, tak ten zase říkal, že jako ta Gideonova linka má být odhalená až ve třetí sérii celá, takže jako je otázka, jestli tyhle první dvě řady nejsou jako u Clone Wars slabší i dějově, což byly i ty první dvě řady ve Clone Wars, aby se to v nějakých potenciálních dalších fakt jako pořádně rozjelo. Je pravda, že Clone Wars i vlastně až do těch posledních řad na to, jako Clone Wars máme fakt rádi, tak si nikdy jako neodpustili to, že tam byly epizody, které byly jako fillery. Hmm. Vždycky jako bylo, že byl ten čtyřdílnej jako příběh, který byl super, a pak následovali tři díly, které byly vlastně jako výplňovka. Což se stalo i v poslední řadě, že? Říkám, jako mě to nevadí, jenom bych si jako představoval, že ten děj půjde jako dopředu rychlejc, ale zase se mi líbí, že teda je vidět, že tam pokládají teda základy určitému jako vysvětlování k té nové trilogii, kterou jako moc rádi nemáme, ale zároveň se mi líbí, že jako přivádí do toho kanonu zpátky zase nové prvky, anebo z toho Expanded Universe, který vlastně dekanonizovali, že jo? No, dříve. Díky čemuž teda jako Fett se dostal ze Sarlaka, teď se bude vysvětlovat, jak se z něj dostal, díky čemuž Gideon má Dark Troopy na svý lodě. Fanoušci jako Dark Forces jako no, jsou happy. Od Dark Forces až po tamhle Mysteries of the Sith. Já samozřejmě pořád doufám. Jedi Outcast. Já pořád samozřejmě doufám, že jako Kyle Katarn tam někde je v tom vesmíru. No doufám, no. Přicestuje ze svého domovského Sulonu. No, ale tak ještě jsem teda chtěl říct, že se tady hodně vrací ty postavy z Rebels a z Clone Wars, konečně taky, který byly fakt jako oblíbený, tak první byla Bo-Katan, Kreese, podání Katie Sackhoff. Tam jsme jako, už když jsme my dělali ten nerdcast, tenkrát o Mandalorianovi, tak jsme s ní počítali. No, zase jsme se trefili. A trefili jsme se. Byť se to teda, ono se to psalo, že jo, ale ona se k tomu nechtěla nějak vyjadřovat. A nakonec se z ní úplně nejlepší postava zatím. Jako tuši, z těch vracejících se. Jsem rád, že jsme správně vytušili, že Bo-Katan jde hlavně o to dostat se zpátky na Mandalore a ovládnout ho. A získat Darksaber. Ale já jsem byl jako spoko, byla dobrý heist, kdy prostě ukradli jako imperiární lod, kdy jsme viděli, jak pachy sebevraždy ve stylu SS-áku. No to bylo nádherný přímo. To je vždycky moc hezky vidět. A no. Mě teda potěšilo vlastně i samozřejmě cameo Timothyho Olyphanta v prvním díle, který jako hraje postavu, co byla vidět jenom v knížkách zatím. Ale hraje, jinak hraje svýho typického westernového šerifa. No, to hraje, no. Jako v Justified. A ještě v tenkrát v Hollywoodu hrál toho šerifa. To je pravda. To mě tak jako teď úplně popadlo. A taky vypadá líp šedivej, když už jsme u toho. No? Tak to je jasný, chlapi nestárnou. Chlapi stárnou do krásy. A no a samozřejmě teda v poslední epizodě bylo jako důležitá role Ahsoky Tano. Asi nejvíc, jak se postavit. Který mě překvapilo, že teda jako tam se s tím fakt jako netárali a nasunuli jako do openingu. No, a tak většinou nasunou tu postavu, která je vedlejší do openingu. Přece minule byla Cara Dune, taky důležitá, a byla v openingu, jak vymlátila ty kteř. Nepřipomínám Cara Dune. Na konci, když se loučili a vzpomínalo se na Alderaan, tak se zička ukápla. No, samozřejmě. Zvlášť, když tam byl ještě kapitán Carson. To je za... Ahsoka je za mě super. Myslím, že jo, já taky. Rosario se jí zhostila jako slušně. Tam sice jako je problém v tom, že ona se chová trošičku jako jinak, nebo má samozřejmě trošku jiný hlas, protože jí hraje jako jiná herečka. Ale sedí to k tomu, když si jako člověk
domyslí, kolik ono je, 40? Přes 40. Přes 40, no, no. Tak přece jenom už je jako starší, zkušenější, už se nechová jako vlastně ta Ahsoka, kterou známe jako z Clone Wars nebo z Rebels. No a naposledy jsme ji viděli, kolik, 3 roky před událostma toho seriálu, že jo. Mm-hmm. Za tu dobu se taky mohlo něco změnit. A chodí stejně oblíkaná i v té epizodě Mandaloriana, jako byla v tom posledním díle Rebels, kdy přišla za Sabine, že jdou hledat Ezru. A jdou hledat Ezru zároveň s velkou admirálem Thronem. Což je, doufám, teda hlavní padouch i tady. No vypadalo to, no. Že hlavně mě se teda líbilo, že samozřejmě, když byli Rebels, tak že spousta lidí byli to, jo, jsme rádi, že jako Thron je jako zpátky, ale vlastně na Throna byli všichni zvyklí z toho původního Expanded Universe, že byl vlastně až v té jakoby sequelové trilogii. Jo, samozřejmě to. Byl i tady, že jo. Byl i v tom timelineu té originální trilogie i přední, ale nebyl tak důležitý, jako byl důležitý v těch Rebels tady. A líbilo se mi, že tady opravdu jako přišli s tím, že teda jako jeden z těch jako stěžejních padoků, po kterým jako pátra Ahsoka, což teďka nevíme, jakou roli ona vlastně bude do budoucna. A jestli nedostane ještě vlastní seriál, což se spekuluje už u 3 postav, jestli se nepletu, u Bo-Katan, u Boby a u Ahsoky. Každopádně s tím, že jako, ten Bobův je údajně na spadnutí. Každopádně jako viděl se začala zmínka jako o Thronovi a jako zamrazilo mě jako solidně. Jo, já jsem teď nedávno dočet konečně tu trilogii od Zana, kterou napsal teďkon pro Disneyho už. No a jako hodně velká spokojenost a stejně tak jsem přečet tu Ahsoku knihu a jako pěkný doplnění k tomu tahle epizoda vlastně. Mě jako rozhodně potěšilo, že Ahsoka používá velmi podobný styl boje. No, a s těma bílejma mečema hlavně. A používá styl, který je pro mě mnohem jako příjemnější než ta parodie na lightsaber duely se sequelu. Jo, souboj prostě s tou ženskou s bezkarovým kopím byl 100x lepší než tamhle Jason Ben Solo proti tý Rey v troskách Hvězdy smrti, kdy tam sákala všude. Já jsem jako hodně oceňoval, mně se jako líbil ten setting, já jsem jako samozřejmě zaznamenal, že už pár lidí se jako ošívalo kvůli tomu, že ten seriál prostě furt vypadá jako dost levně. No, to se ošívají, no. Ale mně přijde vlastně v pohodě, nebo zase se mi líbí, že se teďka o toho westernu, který vlastně panoval hodně u těch předchozích dílů, tak tentokrát to zase bylo víc jako samurajský. No, ono, jak pozor. Jako byly tam ty westernové prvky. Když Kyle Reese, ten padouch, Michael Bean, šel proti Dinovi, tak zase tam byly ty záběry. Líbilo se mi, jak se tam vlastně spojovalo jako americká kultura westernu a japonská kultura samurajských filmů, kterou ty westerny vykrádaly. Takže jako vlastně to jako prolinuli do toho. Jo, jo, jo. Zatímco Ahsoka prostě bojuje hodně samurajským stylu. A líbilo se mi, že když ztratí meč, tak se vlastně zachová ten jako tu svoji jako morální sílu a vlastně si pro něj jako nešáhne, co tam by jako mohla. Ale začne používat jenom ten jeden. Tak samozřejmě si ho pak doufejme vylovilo. No to samozřejmě doufám, ale jako líbilo se mi, že vlastně během toho souboje to bylo jako by OK, tak teď jako když o to přijdu a přijdu i o ten druhý, než tak jako umřu. No. Protože tě prostě už nemůžu porazit. Je to prostě krásný, jako myslím, že jako zatím jako za mě jako velká spokojenost. No jako, určitě. Jako mám k tomu jako určitý jako výtky, ale zatím ale tak to budeme mít vždycky, že jo, výtky. Jo, ale my jsem nepochopil americké rozpory na tím, že Baby Yoda někomu sní vajíčka. Jo, tak to se stává, no. Ale já myslím, že můžeme teda ukončit spoilerovní část Mandaloriana. No, protáhla se. Já se budu držet Netflixu. Chtěl jsem tady pohanit Havla původně, který se konečně dostal online. No, ale já myslím, že pan Horák. Ale shrnu to velmi, velmi rychle v tom, že je to fakt hrozný a že jako absolutně nechápu Slávka Horáka, který se rozhodl, že mu přijde jako nosný téma rozebírat jako sexuální poklesky Václava Havla, to je mi úplně upřímně úplně jedno, ale mi to tam nemůže být na úkor jak upozadění celý tý jeho divadelní dramatický činnost. A zároveň jako on tam působí jako úplný tydít, který se k politice dostal vlastně úplně omylem, což prostě není pravda. No a pak je tam příšerná i Olga v podání Ani. Jo, to, no, jako a je vlastně jediný koukatelný herci, co tam jsou Standa Majer, jako si nejsem úplně jistý, koho tam hraje. No tam totiž nejsou jména, že jo. Ten Slávek Horák vysvětloval, že jako pro něj jsou to spíš jako archetypy, jo, než jako, že vlastně to ani nemáš brát, jako, že bys věděl, jako, kde koho třeba hraje Barťák. Ty máš prostě říct, jako, to je jako filozof. Aha. A to je no, jako to měl být Patočka, že jo, ten Bartoška, to jo, ale jo, nebo takový, že prostě ví, že Hoffman hraje Landovský. No ale tak to tam je řečeno, ale přímo několikrát. No, ale vlastně jako hrozně moc postav se jako vůbec na ně nemluví jméno, takže pro podle mě jako běžný člověk, který jako neví prostě o tom převratu jako by nic,
tak je to úplně jako totálně zmatený a zaměřuje se to prostě na něco, co v tom filmu je schrnutý jako jedním dialogem mezi jako Havlem a vlastně Olgou. Jo, takhle, jo. Kdy jo, prostě jo. Oni řekne, jako já ti musím říct, jako, a on říká, mi to prostě neříkej. Jako, a tím je jasně definovaný, že jí to prostě nezajímá, ona chápe, že prostě je nevěrný a jako Dan, jako neřešme to dál, prostě to zbytečný. Jako. No jako otázkou je, komu byl ten film určený, že jo, potom. To mělo být pro mě určené na českého lva. Jo. No. Já to prostě nechápu. Já nechápu. Já pevně doufám, že tady Wachler, ne, ten už to nedělá, tak ty druhý komedianti, co to dělají teď, zase to neocenějí podobně jako ten film o chlapovi, co vyskočil z okna a zavřelo za sebou. Já jako doufám, že taky, no, že se přesně jako nebude dávat cena za zásluhy. No, jako doufám to, jako tenhle ten ročník, že jako aktuálně já nakoukávám věci na ceny filmové kritiky, což teda musím říct, že je jako totální peklo, protože těch filmů je snad 38 a jako je tam hrozně málo dobrých filmů. No a ten Havel mezi ně nepatří. A v momentě, kdy se ti jako vykrystalizují jako filmy jako Havel, Krajina ve stínu a Šarlatán, to jsou všechno filmy, které jako já nepovažuji jako za nějak zvlášť jako extra dobrý, tak se trošku obávám, že letos to bude jako vybírání jako jednookýho mezi slepýma. No, z týhletý trojice jsem teda viděl všechno. A Krajina ve stínu, to je sláma, že jo? Mm-hmm. A tak to docela jako s přimhouřením oka i šlo, no. Ale Šarlatán je příšerný a tohle to taky, takže no, asi tak ke stavu tuzemské kinematografie v roce 2020. Jako sledovat to letos je teda nic moc. A k tomu, že teda, ať se ten Horák drží radši domácích péčí a podobných věcí, co dělal dřív. Nic proti tomu, že to zkusil, no. Teď mě jenom mrzí, že teď jako další 10 let na toho Havla nikdo nesáhne, protože jako nemá moc na to dělat. No to nemá. Já se přesunu asi k jinému filmu, který začíná na H. A to je Holiday, neboli sváteční rande, který jsem si dal dneska těsně před podcastem. A jak jsem ti psal do soukromé zprávy, tak Emička Roberts teda, jako musím říct, že teda wow, to jako roste nám holka do krásy. A je to velmi dobře udělané. Je to fakt velmi fajn vánoční komedie, romantická. O holce a klukovi, který nesnáší svátky a jsou trošičku takový jako v tomhle tom asociálnější. Ale nakonec to samozřejmě mezi nima začne jiskřit po té, co se rozhodnou, že budou chodit na společné rodinné oslavy. A trošku to chtějí ironicky glosovat a nakonec to mezi nima prostě zajiskří. Ale každopádně až dokonce si docela drží ten ironický tón. Jako úplně samozřejmě podlehne to těm kliše, ale to není podle mě jako nic špatného. Líbí se mi, že prostě McG jako producent prostě zatím drží docela jako nějakou kvalitu. Mně se líbila, že jo, i ta jeho Krvavá královna, že jo, ten babysitter. To je taky hodně, jo. No, to režíruje i produkuje, jo, že jo. A tohle je vlastně jenom teda z jeho produkce, tohle date. Což je v češtině, pokud se na to sváteční rande. A je vidět, že prostě jako tohle umí. Jako, pokud se našel aspoň na těch jako průměrných lomeno lehce na průměrných Netflixovkách, tak za mě jako v pohodě. No, ať už nedělá Terminátory, Charlieho andělky nic a budeme spokojeni. Tak v Charlieho andělky 2 nechal Drew Barrymore a ostatní babi leštit auto. To je jako jo, tak v pohodě, no, ale Terminator Salvation, no. Že jo. Každopádně jako můžu říct, že to jako Holiday je přesně ten typ filmu, který by si tady podle mě přáli tvořit jako český distributoři. A zatím nemáme ani skill na to natočit tak, aby to nevypadalo jako blbá reklama. No, místo toho natáčíme tady filmy podle scénářů Evy Vejmělkovy. No, tak znova opakuju, letošní rok se nepoved ještě víc v našich filmech než ty předchozí. Máš štěstí, že Eva Vejmělková to dělala s Dušanem Rapošem, tak to skoro nepočítá. Jo, tak to je dobrý. Ale ano, je to nominovaný. Ale je to nominovaný. Ale pozor, jenom je to nominovaný na ceny kritiky. No, jako v předběžném výběru těch 38. Ale já jenom k tomu filmu chci dodat, že jako to je sprostá recyklace herců z Ordinace. Normálně nahnaných i do stejných partnerských vztahů, jako v té Ordinace. Já jsem na to chtěl říct jenom RIP Ordinace. Tak co máme dál? Já jsem chtěl ještě jako zmínit jenom, že jsem na Netflixu koukal, nabyl jednou jeden vynálezce. Co se teďka nově což objevilo. Což je tam i s dubbingem. A je to s původním dubbingem? Je to s naším původním dubbingem. Takže to nemá vůbec jako chybu. Tak ještě, aby dopravili ten zbytek těch seriálů. No, život tam je, že jo, furt, ale ten nemá dubbing. Ten nemá dubbing. A objevitel, člověk, tam jsou taky ty věci. A objevitel tam podle mě není. Tak. No. Tak uvidíme, tak snad jo, tak jsem si zopakoval svůj nejoblíbenější díl o Řehoři Mendlovi. Držíš to pořád kvalitu. Jo. To pořád stejně krásně edukativní pro děti. Je to pořád stejně krásně. No a dával jsi Halloween, to pokládám. A dával jsem si Halloween
od Davida Gordona Greena. No a to také jako krásný. To je pořád stejně krásný. No hele, vím jasně, že se tomu snažíš vyhnout, ale ten Romulus prostě ty to budeš muset rozjet. Tak jo, tak... Otevírám učebnici dějepisu. Ne, tak v knize a Claudius se praví, že Tiberius, nebo teda císař Tiberius, načrtnul kdysi dávno za svý vlády rodokmen římských bohů od chaosu až po sebe. Tady bohužel čas nás tlačí, takže pane kritiku, nebudu zmiňovat úplně všechno. A doplnění necháme lidem na Facebooku. To si doplňte sami. Ale tak Romulus a Remus, člověk by čekal, že od toho seriálu, že se tam dozví, kterak Mars obšťastnil ve stálku Reu Silviu a ta pak porodila děti Romula a Rema, který odkojila vlčice a světe div se nedočká se toho. Protože je to pojatý úplně jinak. Ono se to jmenuje Romulus, ale pojednává to vlastně o tom, jak ty italický kmeny, etruský kmeny a další prostě, který na Apeninském poloostrově tak nějak jako koexistovali v době před vznikem Říma. Spolu válčí, spolu smilní a tak všelijak podobně. Jako je to, jako kdyby si koukal na Řím, což bylo z produkce taky na HBO, že jo? Mm-hmm. Kde bylo teda toho sexu na mě až moc, i když to byl Řím. Tady jeho taky zhruba tak nějak stejně. Mluví se tady prostě starýma jazykama těch kmenů. A jako, jo, ukazuje to prostě ty různé intriky mezi nima, mezi těma králema nebo náčelníkama těch kmenů. To, jak jako se snaží ovládnout druhý kmen. Je to ale po třech díle jako přijde furt stejný. Takže otázka je, jestli jako experiment dobrý. A někde jsem četl, že by to mělo dostat druhou sérii, to vůbec nevím jako o čem. A samotný Romulus, jako, nechte se překvapit, jak tam jako figuruje v tom. Takže v porovnání třeba s Barbarama je to jako pro tebe slabší? No to je asi slabší. A v porovnání jako s těma dřívějšíma filmama, co vznikly od těch jako římských mýtech. Na mátku třeba Romulus a Remus se Stevem Reevesem, což byl jako tenkrát super hvězda v 60. a v tomhletom sandálu hrál toho Romula, tak jako to vyloženě ti to převypráví tu starou báji takhle. A dobře. Pak byl ještě nedávno film Romulus a Remus je taky dostupný na HBO Go. Se pamatuju. A ten taky jako docela jde, ale tohle je fakt jako hodně jiný a já nevím, jako někomu to může vyhovovat, ale já jsem asi v tomhle jednodušší a možná trochu konzervativnější, protože já bych jako radši asi viděl úplně to nějaký to převyprávění té římské mytologie. Hmm. Protože přece jenom tady moc lidí nezná jako tureckou. A pro mě je to úplně jako... A jako jo, tady se kolikrát tady zmiňujou neustále nějaký ty božstva římský a ať už je řeknou nějakým tím jako že latinským jménem, jako je třeba Jupiter, Zeus, Minerva, Athena, blablabla, tak i kolikrát je řeknou těma etruskýma ekvivalentama, takže je tam Aplu jako Apollon, že jo, Tinia jako právě Jupiter, nebo Zeus, tohle to všechno tam je, je to tam, jako i v překladu to máš dobře, ale mě to asi nestačí úplně. To pro mě jako za tím, co řecku se ještě docela orientu, tak říkají, že mi pro mě jako hrozně dlouhá kapitola, no, ve který se prostě jako fakt ztrácím, no. Že vlastně jsem jistý, jestli by to bylo pro mě. Nicméně, ale říkám, ne, tak říkám, svý lidi si to určitě najde. Já to mám taky v plánu dojet. A to, že se tam teda mluví tím tehdejším jako dialektem různých těch kmenů, kolikrát se i nerozumějí tam, tak to mi taky úplně nevadí. A to, že tam nikoho neznáš z těch Italů, těch herců, to mi taky jako úplně nevadí. Ale říkám, prostě schází mi tam nějaký ten jako, nějaká ta jiskra. No. No ale tím to teda definitivně končíme. Díky moc, že nás posloucháte a já doufám, děkujem. Slyšíme někdy jindy, než za třeba 2-3 týdny. Takže to konečně zvládneme nějak dostat do nějakého poslušního režimu, ale v karanténě to docela nakupuje.